No, asi bych se měl představit. Já se jmenuji Roman Štolfa a když se mě někdo zeptá, kdo jsem, odpovím, že jsem horník, vodák a scout. Další část otázky, kterou jsem měl zodpovědět tady, je, co dělám. Ježiš, to je dlouhý. Živí mě práce na šachtě. Co mě ale skutečně naplňuje, tak to je práce s dětmi. A proto od svých 17 let organizuji různé vodácké tábory a akce pro veřejnost. V neposlední řadě také studuji na Univerzitě Palackého v Olomouci a na Fakultě tělesné kultury management volného času. Můj životní sen? Napsat bakalářskou práci a dokončit vysokou školu. No a samozřejmě pokračovat v tom, co dělám, to znamená organizovat vodácký program. Ale abych tohle všechno mohl dělat, potřebuji instruktory a dobrovolníky, bez těch by to rozhodně nešlo. Takže dostatek schopných a proškolených instruktorů a dobrovolníků. Taky mám v plánu letos vydat vlastní knihu. Jsou knihy, na kterých jsem se podílel. Mám tady například knížku Vodácký průvodce řekami Moravskoslezského kraje z roku 2013, kde je zmapovaná Olše, Odra, Moravice, Ostravice, Opava. Vřele doporučuji. Na přelomu roku jsme vydali Almanach, který mapuje vodáckou stezku Odry a Olše, ale také se na ní podílelo spousta lidí a je to o aktivitách, které děláme v rámci vodáckého spolku, který vedu, vodáckého spolku Poseidon. Ale svou vlastní knížku jsem ještě nevydal. Proč jsem se přihlásil do soutěže? Tomáš Lukavec. To je jméno, to je člověk, od kterého dostávám maily. Dostávám od něho maily a čtu, jak je úspěšný, jak začal, jak pokračuje. A rád se s ním setkám. Takže setkání s ním. Ale zároveň i kvůli propagaci toho, co děláme. Jsem rád, že mě někdo donutil sednout a zamyslet se nad těmi otázkami, které tady zodpovídám. Moje silné stránky. Jsem nekuřák a abstinent. V čem se chci zlepšit? Na začátku roku jsem si dal předsevzetí, že budu dochvilnější. Někdy se mi to daří a někdy až tak úplně ne. Co bych neudělal? I když ta soutěž, pekelná značka a život vůbec beru jako hru, tak nemám potřebu ani kouřit, ani pít. Tak to bych neudělal. Další otázka, která přišla, bylo, proč já bych měl být vybrán mezi 12 soutěžících do pekelné značky. 12 pro mě znamená hodně. Ne, sám jsem se narodil 12.12., ale proto bych být vybraný neměl kvůli tomu. Ne, ale spíš kvůli tomu, že tu nejsem až tak úplně sám za sebe, ale protože reprezentuju určitou skupinu lidí, která se o něco snaží. Rozvoj vodní turistiky na Odře a Olši. V čem jsem jiný? Já si nemyslím, že bych byl úplně jiný. Určitě ne sám před sebou, ale pokud to vezmeme takhle, jiný než já sám před 20 lety, to jsem určitě. Před 20 lety bych nenatočil takovéhle video.
Padla tam otázka, co nemám rád na lidech. Já beru lidi, jaký jsou v práci, na šachtě, se potkávám s notorickými alkoholiky. A nevadí mi to. Je to jejich volba. Úkol, co bych nesplnil, tu jsem zodpověděl. Nekouřím a nepiju. A tohle bych nedělal. Ceny a jak bych s nimi naložil? Cenou jsou pro mě získané vědomosti, které získám při tom konkurzu jako takovém. A budu se snažit předat dál. Popravdě jsem si ze začátku vůbec nevšiml, že tam nějaké ceny jsou. Mě zaujalo pouze to, že můžu něco udělat pro budování značky, která se jmenuje Slezské Benátky, budování značky, která se jmenuje Poseidon, což je vodácký spolek, který má ve správě právě tuto vodáckou stezku. A třeba pro jméno Roman Štolfa, pro vybudování této značky. Když toto video přivede další partnery a bude zaslouží se o více členů mezi ve vodáckém spolku a přibude instruktorů, tak to bude ta největší odměna. Rád bych vám přečetl dvě své básně. První se jmenuje Já čtyřicátník. Můj bod zlomu. Rok 89. jednoznačně. Republika oblékla se do sametu. Já zjistil, že oddíl je tu a že co Foglar píše, já prožívat mohu a hokej vyměnit za nebe modré a dvojitou duhu. Za výlety do přírody a tábory akční, dny nádherné, tak právě začaly. A nebudu moc přehánět, když řeknu, podřídil jsem vše pro ten mikrosvět. Řidičák mám pro převozy lodí a teď se víc a více hodí. Přibývá totiž vodáků i akcí u vody. Že Poseidon sdružuje lidí stovky, to není dílem náhody. Dobrá praxe, studie, lekce, kurzy, školy, to do života každému se hodí. Pokročila technika, i vize pokročily, rýsují se lépe, jasněji, právě v tuhle chvíli. Čtvrtý křížek začínám. Rady dobré, občas nevnímám, sám ale vytvářím návody, v naději, že naučím kohosi cosi a že se taky pobaví. Taky verše píšu, když to na mě přijde. Je jich už dost, takže i kniha brzy vyjde. Podklady mám jen jest melit. Tak to je vše, přátelé, co jsem chtěl dnes vám sdělit. Báseň o Poseidonu, o tobě. Ty ptáš se, pro koho že to funguje? Kdo za ním stojí? Kdo tam pracuje? Odpovídám. V čele stojí předseda a představenstvo, to je pár lidí, co za stůl by se vešlo. Pak tu máme komise a instruktory. Jako dozor odborný pro přátele, rodiny i školy. Instruktoři vedou lokální skupiny. Vodáci Orlová, Bohumín, Karviná, i to jsme my. Knihy, besedy, brigády, akce. Organizujeme, pomáháme, kdo může, komu jak se chce. Máme stanovy a plán jasný. Kalendáři visí na webu. Koukni se, žasni. Vidíš, co vodáci dovedou? Vodácká stezka, Slezské Benátky, to nejsou jen dětské pohádky. To splněný je sen, že pomoci mohu, já šťastný jsem. Vážený, a co ty? Chytneš se taky, roboty? Děkuji za pozornost.